České oddělení nočních vlků a odozdat slovo bratovi Davidovi Špus. Dobrý den, zdravím vás všichni z Čech a z Moravy. Jsme hrozně rádi, že jsme zase na slovenské půdě. V našich srdcích jsme to nikdy nerozdělili. Bylo to pro nás Československo. Tam jsme se narodili. Na Slovensku máme svoje rodiny, lásky, kolegy, bratry motorkáře a je to pro nás stále jedna zem. Tomuto krásnému silnímu místu, co říct, všechno podstatné tady bylo už zazněné, historicky, jakkoliv. Mě napadá jedna jediná věc. Ve světě se vede neustále spousta válek a spousta lidí umírá úplně zbytečně. Já věřím, že tyhle ty oběti zbytečně nebyly. A to, že jste tady, svědčí o tom, že si to všichni uvědomujeme. A věřím, že smrt tady těchto chlapců a chlapů a všech národností měla a má ještě stále pro nás hluboký smysl. Nezapomeňme na to, ať žijí v našich srdcích dál. Děkuju vám.